Jazyk je základním dorozumívacím prostředkem a logicky je také jazyk v centru pozornosti i proto, že s ním s námi hovoří média. Do jaké míry nás ovlivňuje a může se stát také jazyk v médiích prostředkem manipulace? Právě to je ten, řekněme, vztyčený ukazováček, abychom se do takové situace nedostali. Právě na to se budu ptát doktora Viktora Jílka, který působí na Univerzitě Palackého a věnuje se těmto tématům. Ostatně právě tam vznikla i studie s tímto tématem. Já vás zdravím, pane doktore, dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Moje první otázka. Může se stát jazyk prostředkem manipulace v médiích? Samozřejmě může se stát. Ono možná by bylo dobré i vysvětlit, co rozumět pod pojmem manipulace. Tady tento pojem není jednotně vysvětlován, což asi není úplně tak podstatné. Ale pokud bavíme se o manipulaci, máme na mysli takové chování, v tomto případě jazykové, které vede ku prospěchu osoby, která manipuluje. Čili není úplně ku prospěchu toho, kdo je manipulován. Samozřejmě jazyk může být prostředkem manipulace, obvykle bývá spojen jazyk i s jinými prostředky, to jsou prostředky třeba zvukové. Když se bavíme o médiích, tak je to třeba zvukový podkres, anebo to jsou prostředky obrazové. Takže jednoznačně může být prostředkem manipulace. Řekněte, jaká rizika s tím jsou spjatá? Mohou to být, řekněme, cíle od klasicky komerčních, biznisových až třeba k těm politickým? Ty cíle mohou být přesně tak, jak je vyjmenováváte. Ještě by tam mohla být jmenována taková ta jedna věc, a to je prestiž, ať už média nebo žurnalisty. Samozřejmě je to o tom, že v tuto chvíli, pokud médium manipuluje s tím příjemcem, tak to může být ve vztahu ke sledovanosti média, nebo to může být ve vztahu k změně jeho názoru, eventuálně k dosažení nějakého typu chování. Do jaké míry ohrožují či mohou ohrožovat slova expresivní to, co je požadavkem na naše zpravodajství, to znamená, aby bylo objektivní? Objektivita je poměrně rozsáhlý nebo široký pojem. Je to komplex různých požadavků, které by mělo, zejména zpravodajství, mělo splňovat, ale stavuje se také k publicistice, čili k té názorotvorné, analytické. Jde o to, že zpravodajství by mělo být v rámci té objektivity přesné, mělo by být úplné, nemělo by být hodnotící a samozřejmě takové věci jako srozumitelné, ale potom vyvážené. U toho expresivního prostředku tam jde o to, že většinou bývá hodnotící, čili expresiva jsou problematická z toho pohledu, že hodnotí. Když říkáme hodnotící, do jaké míry, když jste se zabývali právě studiem a budeme v tomto případě na zpravodajských, řekněme, pořadech, na poli zůstaneme televizním, vy jste se zabývali Českou televizí, televizí Nova, televizí Prima a televizí Barrandov. Byly to hlavní zpravodajské relace. Jaký je výstup, alespoň krátce, z tohoto vašeho zkoumání? No, ten výstup není úplně radostný. Ještě bych možná doplnil, že právě ve vztahu k tomu, o čem jsem před chvíli hovořil, my jsme nesledovali pouze čistá expresiva, ale my jsme sledovali ve vazbě na hodnocení. A to hodnocení bylo možné dvojí, které jsme sledovali, buď to přímo obsažené v těch expresivních prostředcích, čili slovo, které pro porozumění, slovo, které je expresivní a zároveň se jim hodnotila skutečnost. A potom druhá věc byla ta, že expresiva mohou doprovázet v bezprostřední blízkosti, říkejme tomu výpovědní kontext, nějaké další hodnotící slovo nebo hodnotící prostředek. Čili my jsme sledovali tady toto a zjistili jsme, že je to velmi produktivní prostředek porušení té objektivity, čili že se používá velmi často a frekventovaně, a to včetně České televize. Jak se vyvarovat právě toho, aby člověk nepoužíval tato expresiva a tudíž vlastně dodržel nějakou objektivitu? Měl byste na to nějaký jednoduchý recept? No, teď myslíte ve vztahu k žurnalistům. Ano, ano, ano.
No, žurnalisté, tam je jedna věc, kdy spousta žurnalistů nemá dostatečné vzdělání. A já bych to řekl tak, že hovoří, jak jsou zvyklí, ale většinou nemají korektiv. Princip toho zpravodajství je, pokud je to skutečně zpravodajství, které by mělo být objektivní, že bude pouze informovat, že nebudem interpretovat událost, ke které došlo a kterou nějakým způsobem referujem. Oni potom nejsou schopni rozeznávat to, kde končí informace a kde začíná interpretace informace. Je to vidět poměrně dosti na komerčních televizích nebo obecně v komerčních médiích. To je bod jedna. Druhý bod je, pokud vlastně mediální instituce po novináři chce, aby byl interpretativní, tak třeba může znát dokonale požadavky na zpravodajství, ale jestliže to mediální instituce po něm požaduje, no tak nebude potom objektivní. Máte vy sám nějaký příklad, který si vybavujete a který vám připadal, řekněme, nejobludnější a ilustruje vlastně expresivitu slova jazyka jako prostředek manipulace? Těch příkladů by patrně bylo víc. Mě tak na to, když se zeptáte, napadají slova, která jsou užívána běžně v mediálních sděleních všech televizí, to znamená ať té české televize nebo těch komerčních, o kterých byla řeč. A to jsou, obecně se jim říká intenzifikační výrazy, a to jsou výrazy typu brutální, tragický, příšerný, katastrofický, katastrofální. Pokud toto se používá v tom médiu, tak to rozhodně není v pořádku. A možná je to i ilustrace toho spojení expresiva s hodnocením. Protože jednak je to citové slovo a jednak je to slovo, které prostě interpretuje realitu. Pane doktore, pokud hovoříme o manipulaci, která může mít zájem, jak jsme mluvili na začátku, jak komerční, tak také politický, a pokud by opravdu médium chtělo, řekněme, mít nějaký konkrétní politický zájem, něco ohnout skrze manipulaci, může právě být riziko, když se používají expresivní slova, že může dojít opravdu v logice věci až k ohrožení společenského politického systému? No, tak to nedomnívám se, že by to způsobila pouze expresiva. Tady je důležité si uvědomit to, co už jsem naznačil na začátku, že při vytváření toho sdělení, ať už je to sdělení televizní, rozhlasové, eventuálně i psané, se používá celá struktura různých prostředků. Čili od toho obrazu přes zvuk, přes jazyk. I v tom jazyce máme řadu různých výrazových prostředků, které jsou schopné manipulovat. Nicméně ta expresivita má jednu výhodu pro manipulátora, a to je to, že je schopna citově, emočně ovlivnit nebo zasáhnout příjemce. Čili tady v tomto případě, nebo v případě té expresivity, je právě to emoční ovlivnění nebo zasažení příjemce relativně nebezpečné. Jaká je situace podle vás v Česku, srovnáme-li to se sousedními zeměmi Maďarsko a Polsko, které se nám vracejí i s kritickým náhledem právě na pozici médií, a jsou to, řekněme, i výstupy nejen těch, kteří tam médiích působí, ale také například se k tomu několikrát vyjadřovala například k Maďarsku paní eurokomisařka Věra Jourová. Věnovali jste se v té studii právě i těmto státům a jaký je váš pohled? Ne, ta studie se týkala skutečně jenom omezeného jevu v rámci jazyka zpravodajství, a to českých televizních stanic. Takže tady tomto jevu jsme se nevěnovali, ale ono to souvisí právě s tou manipulací. Je to záležitost poměrně zajímavá. Byť tedy jsem lingvista primárně, tak samozřejmě tyto jevy sleduji, které se odehrávají právě ve jmenovaných státech, a tam ta média mohou být použita právě k manipulaci s veřejným míněním, to znamená, pokud ty obsahy jsou nějakým způsobem upravovány, pokud jsou selektovány informace ve prospěch vládnoucí skupin nebo jednotlivců, tak samozřejmě. No a to Maďarsko nebo Polsko jsou
pěkným příkladem, mohli bychom pokračovat dál, to Rusko nebo Turecko. Závěrečná otázka, pane doktore. Nebude jazyk v médiích, když bude bez emocí, bez jisté dávky expresivity, přece jenom trošku unilým? Dalo by se to tak říct a mohl by to být argument pro to, proč by vlastně, není to jenom otázka expresivity, ale i jiných prostředků, které do zpravodajství nepatří. My jim říkáme výrazově nápadné prostředky, které oživují ten text, tak mohlo by to tak dopadnout. Ale ten problém je trochu jiný. Pokud i se podíváme na český mediální prostor, konkrétně třeba u těch televizních stanic, ale můžeme jít i k jiným médiím, tak čím kratší jsou zpravodajské relace, tím jsou informativnější. To znamená, že tam to porušení té informativnosti, té objektivity je menší. Je to dáno tím, že čím je to delší, tak samozřejmě ti žurnalisté musí ty obsahy naplnit a musí udržet příjemce u televize, u rozhlasu a zarazují tam tyto prostředky. Pane doktore, děkuji vám velmi za rozhovor, přeji vám hodně zdraví, hodně zdaru a doufám, že se nám zase podaří společně probrat to, jak na pomoci našim médiím v jejich práci. Mějte se hezky, děkuji. Já vám taky děkuji, na shledanou.